Na páteční zápas si pro vás náš klub připravil tleskadla. Nezapomeňte si je vyzvednout při vstupu u turniketů a podpořit s nimi hlasitě náš milovaný tým. Už cestou do hlediště si můžete tleskadla připravit. Při zápase fandíme jednoruč, obouruč, Petr bezruč, radujem se. Po zápase nezapomeňte tleskadlo pečlivě složit, vzít si ho domů, abyste ho mohli přinést na další utkání. S tleskadlem v kapse pak můžeme zapít vítězství nebo případný žal. Po příchodu domů tleskadlo pečlivě uschovejte pro příští zápas. Pečlivě uložené tleskadlo si vezměte druhý den znovu na zápas.